Piče. To už neudělám nikdy, to už nikdy neudělám. Hurikán, vole. Hurikán! Rychlý jak blesk. Říkáme hurikán. Se zabiju. To co jsi tam udělal? Ti tam proběhl pes, vole, po klávesnici nebo co? Mě spal mobil od tebe. To Nevím, Pavel, co jsi řekl, vole. To se spadl mobil na klávesnicu. To dělá, kdyby ti tam nějaký krysák Antonín proběhl po klávesnici, prostě. Co to píč? Hej, jak? Kamoško. Prosím? Ty píč, já nemůžu dýchat. A ty jsi pak čurák. Jako asi bych řekl ocať pocať, jo, ale tak vás už je tak přecať. Dominiku, no. Kamo, chápeš? Prostě já jsem dostal střílence. Já jsem dostal střílencír. Máme na hlavu, tak to... Jenom je zvonek nebo... Máme tady Titanic, vole, to je hlavně. To Titanic, píče, po Bečvě tady dokluzel se. Máme tady prvního vyzývatele. To jsem si dal prostě 2 shutdowny, co to myslíš? Čekat, co jako tak ne to, že vole, jak se podne. Za těch 20 se to zasloužíš, Marky, ne? No. No to teda. Jo. Počkej to. Pijavi. Pijavice? Já dřív jsem se zdálo. Jenom pácky létaly. Všechny vás vyšus tam do prdele na sucho. Už dostal pod turetu kreta na tvíci do podole. Ty pičo, vole. To mám blechy v auto. Co? Máš blechy? V autě? Jo, a teď je mám na hlavě, mi skáčou kurva to svědí píča. Co s tím Ty, nevíte? konec. Head and shoulders. Head to shoulders. Shooters. Jakože chápeš na hlava. Tak to je konec. Morgana potřeba si pomoct. Filipe! To ti jebe. Fortnite. Cause you bet. Bojoj! Tu mám máku. Bojoj! To je máku. Hornbach. Koho my jsme nemoc. Ty jsi nemocný, já nejsi. Sorry. Oh. Je sa? Fudž. Ale nic. Já jsem dostal lát. Žlch jsem dostal lauku. Dívej se. Fuš. Nic jsem mu nedal. Au. Ty že ahoch. Ty že ahoch. OK? Fuš. Že fuš. Jebe kámo, my jsme úplně mrdlí. Je sa? Wait a minute. Špík. No. Oh. O, pojď. Oh my god. Pojď. Oh my god. Kámoško, nejsou... This is very dangerous. Wow, co se stalo?
Oh my god! To byl úplně tu. Chodíš. To bylo mega. Jackie Chan fight. Ty kokot! To je jenom mé hovno. Waypoint. Waypointers. Pojď Dominiku, pojď. Burston. Co to je kurve? Co ty čuráku? Že to je kurva je. Ty píčo jedna. Huskvarna? Ty píčo. Pičo. Hej! Už mám taščku. Už jo, já mám postel, já jsem Marku, dívej, co jsem našel. Pojď to dole. Marku, pojď sem. Už nám píš. Co mi to dal, ty kretene a posádlo? Takže fakt se ale nemusíte mě bojit, prostě nechte toho. A jo. Zkus mu vzít jednu tu. Kurva! No. Jo, píčo! Jedu tady já jsem to schoval do podzemí. No dobré, on se proti mě rozběh. Skočil do nory. Pojďme to zkusit, chlapi, pojďte dole. Tak já jsou, no tady víčky padají z nebe. Co? Já jsem slyšel jenom jak to začalo golokať. Tam ryčí. Mě spadla víčka na hlavu. Už jsem na vrchu. Ona tam začala glokat, vole, co si kurva, já jsem to slyšel. Mě vysvětli, kurva. Jak to mám zebrat, pičo? Kde vy jste vykretení, hlupí? Tady nemáte nějaké tyčky. Možná jak s ní obrousit. Máme tady zákon. Co to je? Je zapekeme jablčko. Zasraná hlavo. Zapehla. On má podlouhé prsty. On má podlouhé prsty, ten pavuk. Už máte. Už to pavuk, já tak to zapět. Počkej. Pojď. Já už Vědom asi, zapět. ale já už asi možná. Dělaj to, dělej to. Staneme po kokotí, ale to není možné, pičo. Píče, to chlapi, to není možné, se nevím. Víš to, vole. To také píše, to svět neviděl, vole. Co to je? To šupe pípať. Víš co to? Se navětíte. To se rozběh! Dobrý, běžte první. To jsou ti planktoni. Zabijeme! Ty pičo, kolik mám? Co to je? Pomoc! Kolca. Já si vím, kam máme jít, pojď za mnou. Ty pičo! Tak to... To je ten smrt! Musíme jít pro jeho tělo. On je mrtvý! Ty pičo vedle, on se netrefil.
Dobré speech? O ne, tady je něco horší. On mě vstřelil! Bacha! Ty kole! ulici pôjdem domov, padáčajú bez mňajú domov, poboskám ju na jej nikto, daj kúpim nové tričko, oh yeah. Ja som to polkársky čarovňa hudba baví, a je.